Dnes se koná v obci Starkolč seminář o kanalizování menších obcí decentralizovaným systémem domácích čistíren odpadních vod. Setkání jsme chtěli uspořádat, protože po kolaudaci domácích čistíren odpadních vod tady ve Starkolči starostové mnoha obcí volali a chtěli přijet a dívali se, jak funguje ta čistírna odpadních vod. Já jsem z toho semináře nadšený, z toho důvodu, že ho uspořádali starostové a starostky. To je pro mě naprosto unikátní, že takhle si starostové vyměňují ty zkušenosti z realizací domácích čistíren odpadních vod. Řešení odpadních vod je v České republice v zásadě možno trojím způsobem. První způsob je centrální řešení, kdy jsou nemovitosti napojené na kanalizaci, která je zakončena velkou čistírnou odpadních vod. Druhý způsob je, že jsou odpadní vody alokovány v jímkách, které se pak musí vyvážet za nemalé peníze. A třetí řešení, to je právě podpora domovních čistíren odpadních vod, kde odpadní vody z domácnosti prochází čištěním a pak se ideálně vsakují. Ty obce malé nemají možnost, aby si udělali to centrální čistírnu, protože by je to zabilo ekonomicky. A někde to ani nejde technicky. Proto přicházíme s tímto programem, který je dostupný, a přitom kvalita dneska už těch čistíren a tedy i ty odpadní vody, které otékají potom, jsou srovnatelné v některých parametrech s centrálními čistírnami. Po ročním provozu v obci Starkolč jsou ty zkušenosti zatím příznivé. Z 41 domových čistíren drtivá většina funguje a funguje skvěle. Starkolč je určitě jedna z obcí, která do toho vstoupila mezi prvními. Je to opravdu nové řešení. Doposud se takovéto způsoby čištění odpadních vod centrálně nepodporovaly. Je to možnost pro stovky obcí, potenciálně v České republice, jak odkanalizovat daleko levněji svoji obec. Dáváme až 80% dotaci a máme dneska už 40 schválených projektů obcí různé velikosti po celé republice. Přináší to i příspěvek té ekologii plus hospodaření s vodou. Pokud dneska postavíte kanalizaci za desítky milionů a ta voda vám oteče neznámo kam, tak si myslím, že už stojí za to nad tím přemýšlet. A dneska těm lidem, kteří mají domácí čističku, vlastně doma zůstane voda na zálivku. Zalivat pitnou vodou je i v České republice velký luxus dneska.